uslyšíte v té sibirské písni, ale my vám tady zahrajeme ten začátek. Bylo, nebylo. V jednom kraji byl šlechtický hrad. Byl vysoký a krásný, postavený z kamene. V tom samém kraji na horách byla taková malá, bezvýznamná, chudinská chýška. No a jednoho letního večera, prostě jednoho letního večera, se měli lidi rádi. A tento příběh nám bude vyprávět o dvou hrdiních. Jeden hrdina byl urozený a právě se mnou tam připřicávalé se rodí. Pokouší se, ano, ano, a už právě v tento okamžik došlo k oplodnění. Jestli jsou tady děti, tak možná, ale ono je to vlastně řekla. Takže došlo k oplodnění vajíčka šlechtičny našeho hrdiny. A tento druhý okamžik, tento třetí okamžik se blíží, ale ví. Milí přátelé, v tento druhý okamžik došlo k druhému splození. V prvním případě byl splozen Manelik. Byl to vlastně chlapec, který se jmenoval Siegfried Manelik. Ale protože se nám jméno Siegfried ale vůbec nelíbí, tak budeme používat v této písni váji, v této pohádce jméno Sir nebo Herr Manelik. Tady to druhé oplodnění, jak vidíte, tak to je oplodnění vajíčka Trolice horské. Ta má opravdu zvláštní podmínky pro svůj život, je to zvláštní druh, ale nebudu zabíhat do biologických detailů. Tak to bylo snad všechno. Ale není to ještě konec, to je konec první scény. Teď přichází proměna vajec v jedno slunce. No to je slunce. No, a jak tak jistě všichni vědí, čas plynul, první měsíc, druhý měsíc, třetí měsíc, uplynulo krásných 9 měsíců a naše maminky, Trolice horská a šlechtičná, měly před porodem. Porod, moje těžká zkouška ženy. Chvíli to trvá. A
pryč. A jak tak měsíce a dny a roky šly, dětičky a už to bývá, rostly jako z vody. Každý se bavil tím, co měl rád. Horská trulice milovala požívání much. A Smanelik už měl tehda talent k bojovým kvoji. Zkrátka každý zbavil po svém gustu a po své tíhle. Trénoval se v boji, v matematice, v ekonomii, v gamblerství, v chvástačství a jiných službách. A vůbec byl takový hodně úspěšný. Naše trulice, která žila v chýši, také rostla, také, což o to, nejdříve se vše uvědělo správným směrem, narostlý. Moc rádi ty narostly přednosti. Vše se opravdu ubíjelo správným směrem. Jenže pak se to nějak zvedlo. A narostly zadnosti, přednosti a štěr. No, byla to holka jako lusk. Manelik měl v plánu být úspěšným panovníkem, získat cizí území a srdce žen. Tak horská trulice si dala za úkol to, že si najde opravdu krásného životního partnera. A najde si ho určitě náhodou u místních horolezců. Protože ona totiž s jinými muži vůbec nepřišla do kontaktu, ačkoliv by moc ráda. No a tak vždycky zhlížela z hor a vyhlížela náhodné horolezce. To je výška, kde mám mačky? Kde mám mačky? Budeš...
vůbec nebyla úspěšná a tak často plakávala ve svém dělíku. No ale pryč od trolice, o to je až za chvíli. Teď si povíme o udatných dobrodružstvích, která sir Manelik překonával a plnil. Zachraňoval ženy, pany, baby, stařeny, kmety, děti, hospodářství, vše, na co narazil. Měl k tomu svého věrného přítele Milouše. Slava!
čichů. Ovšem chvilku jim to trvá. A patří to mezi poslední jednu z nejznámějších historek syna Manelika. Vůbec mi to nejde tady. Tak. Útočí pískový křestýši. Ze svého úkrytu vyhlíží a vidí svoji lásku. Schází dolů z hor a ukazuje se Manelikovi ve své kráse. A volá na něj: Syne Maneliku, pojď ke mně, pojď mou náruč, vezmi si mě svaženu. Já se tě koupím a nabízím mu zlato. A říká, já ti dám ti zlatý prase, jenom když ty mě vezmeš. Ale Manelik nechce. Trojice přihazuje další a další dary a vypráví synu Manelikovi, že když si ji vezme, hodný a čestný a krásný muž, tak se z ní stane dívka. Ale Manelik trošku váhá. Neví totiž, jestli je to pravda. Váhá, neví. Ale nakonec usoudí, že ne. A řekne trulici, že je sice moc milá, ale že není křesťanská žena. A tak na zár. A uchází. Trulice se za ním dlouho kouká a nakonec se obrací a odchází do hor, aby mohla příští týden večer, že zas nic nevyšlo. A tento okamžik